Ne, teď. Papáte? Papáte? Jo? Pijete? Jo? Může čokoládu, kdyby se zkusila? Nechovala bych se. Ne? Ani necháte tady teda, kdyby chtěla potom. Nechat ji můžete ve stolku, ale ještě zatím má kašovitou stravu. Jasný. Jo, když se potom zlepší, tak by se jí dala lepší. Já vám tady dám do šuplíku nějakou ňaminu a potom, až budete mít lepší stravu, tak si dáte potom. Jo, čokoládu nějakou. Jo, já vám ukážu, ať víte, o čem mluvím. Koukejte. Tady vám dám do šuplíčku k vám. Jo? Nějakou přesídávku do vod. Jo, dobře. Jo, určitě, nebo trbiňáčka, nebo něco takové, i mléčný můžete dát. I tam můžete, no. A určitě i obrovský, kdybych platnoval. Určitě, děkuji, že to řeknete. Jasný, jasný. Já mám teda tady do... Kolik to je hodina? Ještě můžu pustit jednu nějakou písničku. Koukneme. Ještě písničku. Máme to samý pro velký úspěch. Kamarádi, pomalu stárnem a nad svým mládím jen rukou mávnem. Ty dva, jo? Babičku, máme tady prášky. Když jsem tě měl kolikrát, proč seš mi moje mládí spohedá. Kde jsou ty když jsem tě měl kolikrát, proč seš mi moje mládí spohedá. Do pusinky. Papat prášek. Ano. Tak, připrvní a do pusinky a zapít. Nad Demlejnem, pod Demlejnem, vede cesta do pusinky, ano. Šikovná, no. A už to takové pravidelně, jak jdeme domů. Tady ty vlhčený ubrousky vám nechám tady, jo? Ať na ně můžete si ubrousky tahat sama, jo? Kdybyste potřebovala. Prášek nahláším, že jste jeden vypnula teda. Ještě musím na poštu. A ten jeden prášek teda vypadal už dobrý a pak budu hodit zkusy na zeměným kamani. Jo, bylo to. No jako to je suverénně. Jo, dejme to tam. Vyndala a Já potřebuji ještě pak píchnout výzlí, ne? a ten malý sněh. A tenhle je ten banán, aby věděli, že jste něco snědla, aby věděli, že můžete kousat. Oni vám třeba budou, když budete kousat, tak budete víc tu hlavičku zaměstnávat, víc ji prokrvíme a půjde všechno líp. Já jen to tady nechám na ukázku, jak jste byla šikovná. Potřebujete něco ještě? Vlastně jsem našla na vašich stránkách, že se může nadstandardní služba dvoupokoják s televizí za 300 na den. No, a to je nadstandardní jenom protože tam je televize. Ale nic. A ještě prý i lékařská péče. A mi píšou, že tam je o 2 lidi navíc. To píšou na vašem internetu, to je jedno, ale... No, nevím, bo... Jestli tam je nějaká čekací hluza na to, nebo... Helejte se, tuhle se řešte dopoledne s paní doktorkou. Jasně. Jo, já můžu říct, že jste chtěli na své, že jste chtěli nadstandard pro paní, ale myslím si, že... Nevím, no. Je to na vás. Telefonicky. Od pondělí do pátku, od 7 do půl čtvrtí, ale když chcete volat ohledně něčeho, tak kolem 1 hodiny. Protože dopoledne dělá vizitu, pak jde na oběd a odpoledne kolem 1 hodiny vám se volat informace. Tak přijdu za chvíli znova, jo. Mě tady řádí strašně průmí. Průmě a zvracení, tak oni mají diety. No, mají diety, no.
No, uvidíme, no. Nějak to dopadne, jo. Jasně, Nějak to dopadne, no. Tak, vy tady máte ty škutky, já vám tam doleju ještě čaj, vám doleju, no. Dobrý den, dobrou chuť. Dobrý den. Tady to tam Dobrý den. Jo, ne. Už Co to je? To je podle ordinace paní doktorky, jo? A jenom na co to je teda? No, to, co paní potřebuje. Jo. A vy jste? Prosím? A vy jste teda, takže máme jenom... Já jsem sestřička. Jo, jasně. Děkuju. Probudí, taky to vyřídíte, to volením. Jo. Já už teda na večer nesmím chodit pomáhat, jo? No, pojď chodit pomáhat, jo, dneska jsou studený spletu 3, jo? Takže to je dost pro Takže, vás? takže my jsme dobře na tom. Aha. Jo, v týdnu býváme 2, helejte, tak jsme rádi za každou ruku, která nám pomůže, jo. Dneska to není zapotřebí, že nikam, jsme tady 3 do večera a večeře jsou studený. Mhm. Tak jako mladá paní, ale ona právě se podívá zuby na jídlo už. Já vím, ale ono si to i může přiletět, že se třeba... Kdyby to vdechla, to se rozpustí sama, jo, za chvíličku, no, ale jako za půl dobu třeba. Já jsem neskoušela, jo. Na to to pětí, tak vyloženě to je určitou na kolikrát, když to napolujeme na druhou stranu, že na to nevidí. Já bych to, jako když si to dáte, když jste tady, jo, ale já bych se pobávala bez dozoru. Jako pro ní je to poslední, co v životě má, takže jako vyloženě to riskneme radši. Ona už v životě něco už nemá. Já vím, no. Ale jako je to velké pro děti, ona z života nic nikdo nestojí, ale má. No to určitě. No, takže asi tak. Děkujeme vám, to nemáte za. Díky na Pepina v plátěným šedivým rubáši, ono se do tejka nikdy nevyplácí. Chtělo se ti lásky na čisto, máš teď rum za tohle, zbývá ti, mám u vás velký rum. Chtělo se ti Na stranu teď já vám dám za to, jo? Bude večeře. Zítra už budete na večeři, jo? Dneska ještě máme studenou. No, to paní. Bílý jogurt. Ten 3 chleby nebo 2? Tak bílé můžeme všechno Teda 3 nedáme. Teď dojelo ten, to si dá, nechej to na stolečku, dá si to bílo, teď ten ovocný. Dáme to bílo, dáme to ještě třeba kolem 7. Jo, paní to ještě nesnědla a nechte to tady holky, jo, a dáme to potom později s paní. A jogurty za sebou asi nechte to tam, my to dáme třeba 7, aby mělo bylo, ona pak bude zvracet. Kolikrát vracela? Ano. Kolikrát vracela, když To nevím, vracela? kolikrát zvracela, včera zvracela jedno. Jako jedla hodinu až v jeden jogurt, tak jestli to je s jídlo mi naznačujete, taky mi to líto, ale měla jenom ten jeden jogurt. Dobře, že se paní pozvracela. Ale tak mi tomu nebude teďka týden jíst. Že zvracela včera, tak teďka nemá týden jíst. Proč to říkáte? Protože proč mi teda říkáte, že to nemá jíst? Já říkám, že jí to dám později, když jste mě čela. Slyšela a já jsem řekla ano, aby se přitom ty říkala, že to již zvracela, nedávejte jí to. Jakože vy jste říkala, dáme vy jste začala s tím ne, vy jste zvracení. začala, že jí dáte ještě ten bílej. Já říkám ano, dáme jí ho trochu bílej. Až si tu ten Ano. dopapá, tak jí ho dáme tu ten Začala třeba. vracet s nějakým zracením, tak já nevím, No, jestli to protože začala- zvracela, kdyby A to proč sněla mi to jakoby říkáte? 2 jogurty naraz. A včera nesměla bajovat, ty nám to zvracela. No, Tak tak vám já právě zase- vysvětluju, že to není z toho. To jsou Vy jste opravdu, vám všechno vadí. Všechno, co babysní vám vadí, mi přijde. Každý den mě tady něco řekne o tom jídle. No, Já protože mám dobře oni smysl. zbytečně předstáváte, jo, jako Jo, to je zhruba 20 kilo, zbytečně se spává. tady u nás zhruba 20 kilo. Strašně si,
když přišla a teďka. Máte to určitě záznamy, kolik vážila. 20 kg zhubla, co tady přišla. Od dubna. Od dubna. Že byla korona, možná to jako 1,5 hodiny a babi spala, tak nejedla prostě první měsíc skoro nic. Teď už pěkně každý den na stejný spokojen. Vracela včera. Vracela? Ne. Jo, rád, já se aspoň vás mám. Já se za ně budu být, protože včera mi nenadali, že snědla během hodiny jeden jogurt a 10 cukrek, že to míchá, vadilo jim to a dneska ani na to řekne na základě toho, že zvracela, když ani ne... Babička nikdy nezvracela, kdybyste věděli, co kdy jedla, ona má kafní žaludek a jedla to 1,5 hodiny a vypila dobře, to ale 300 ml, ale pak si celý den na hodinu ještě tady měla, to co se stačí. 19. dubna, jak víte, kolik 19. dubna vážila? Když my jsme ji nevážili, protože ležící pacienty nevážíme. Víte, že zhubla 20 kg, vy jste ji vážila, 19. dubna jste ji zvážila a dneska jste ji taky zvážila, jo? Že teda víte, že zhubla 20 kg. Ale každý kilo je na ní vidět a je to obrovský vidět. Pozor, jo, já vás upozorňuji, tady se fotit nesmí. Žádný pacient. Jo, je to přísně zakázané. No to je jedno, ale já vám to říkám. Jo, abyste to věděla. Jo, takže... Také památku na babičku si to nikdo nefotí. Ne, fakt ne, nesmíte to. Tak já vám to říkám. To jsou ale, kdyby my jsme to zjistili, tak normálně je to na žalobu. Jo? Zeptejte se klidně, třeba zavolejte si panu řediteli a zeptejte se jeho. My jsme soukromý zařízení. A bohužel to tady řídíme tím, co nám jako pan ředitel jako nařídí. Jo? A on to bere jako, že už to všichni víme, tak... Tak se to nikdo nepíše. Jako kouřit se nesmíte všude. Prosím vás, i když to napíšeme na ty dveře. Tak máme aspoň o tom vím, když se to napíše, víte, že jste mi to řekla. jo, když se to napíše, stejně to nikdo nečte. Jako nám říkali, když jsme měli Že na to se, že tady babi vyfotím. No nesmí, prostě se já vám říkám, že je to nařízení ředitele, že se to nesmí. To zařízení, který patří panu řediteli. Jo? A pan ředitel tady prostě rozhoduje o tom, co se tady může a co ne. Jo? A pan ředitel řekl, že se tady nebude a nesmí. Je to vnitřní předpis. Ale vy jste paní nevážila, tak nemůžete vědět, že zhubla 20 kg. Jo, dobře. Takže vy jste poznala, vy takhle rovnováka vidíte, že paní zhubla 20 kg. Tohle fotografie. Dobře. A to řeknu paní doktorce, aby si to nevěděla, že taky doby, dokud jsem mi to řekla, napsali do promluvila. Jo? Napsali do nemáte, a že to bylo teda paní 20 kg, nevím, to máte teda dobrý odhad, já bych si to netvrdila jako odhadnout, to dobrý, no. Já ji znám jako 10 let každý den, že jo, tak mi jako poslední než všem na oknice. Na všechny odpověď, jo. Ano, a my taky. To je konverzace, se tomu říká, díky. Ano. Vy mi jenom nadávat, co bys měla, že nám vadí, cokoliv. Ne, já neříkám, proboha, já jsem neřekla, paní, nedávejte to. Já myslím, že budeš zvracet zase. Proč jste mi řekla, že budete zvracet? Proč mi to vnucujete teda? Ale na základě toho, že toho moc měla, mi naznačujete. No ano, jako a vám přijde jeden jogurt moc? Kolegyně vám, tak teď dáme... Nedojímáš, jsme řekli, no, tak dobře, tak dojí, že? Ano, až ho dojí, a bude ještě chvíli jíst, tak jí dám ten bílý. Jestli nám to vadí, tak jí dám svůj ještě bílý. Ne, to je prostě spáva prostě. Kdyby jedla i s váma, já to nemůžu chodit. Lásky učesaný. Dobrý den. Jedu za váma, paní doktorka vám сказала, že s váma ráda mluvila, tak si máte telefonní číslo sem? Jo, mám i ani. Jo. Paní. Já vám ho dám tady. Já říkala, že není problém, že jí mám zavolat, ale tak... No, tak vám ho dneska zkazuje, abyste jí zavolala. Dobře. Prosím. A kdy paní tak mám volat, kolik hodin? Já mi kolem 10. Ráno. Nebo jí tu dají, do těch 3 je tady 100%. I o víkendu, jo? O víkendu ne. Takže v pondělí. To jako musí volat. Takže paní něj zavolá. Dobře, děkuji. Bych to měl zbyt jeden večeře, že já bych na konci.
odvezu to a odvezu to a budu se podívat. Děkujeme moc. Nemáte za. Máme. Tak babičko, máme to tady. Studený, pěkně to tam provezuje na půdě, sem tam otevřený. Ať máme teplý do bříška. Zkusíme trošku. Vypadá to hezky, jako včera káša. Ale tak tam přestaňte. Přesně to určitě není. Slapala jste to? A tuto druhý. Nechutná. Tak to po nevysíme. Vypadá to jako včera, no. Včera vám to trochu chutnalo. Není to stejný, tak už je teda nějaká říčí, ale vypadá to pěkně. Dobrý den, já jsem vám měla zavolat. Dobrý den. Takhle, chtěla jsem se s váma domluvit. S tou vaší babičkou bych řekla, že už je to v celku teda lepší spolupráce, někdy horší, někdy lepší. Se sestřičkama jste se domlouvala, že byste tam chodila, když vám to vyjde, prostě tu babičku krmit, aby jako prostě od vás prostě jí to jde líp, tak to je jasný, určitě, to je dobře. Akorát s ní máme velikánský problém v tom, že prostě v těch stavech neklidu ona si rve plenkový kalhotky a třeba potřebuje 5 jich za hodinu vyměnit, prostě to je úplně nepoužitelný. Jestli byste nějak mohli aspoň sem tam nějaký ten balík těch plenkových kalhotek přinést, protože prostě my toho tolik nemáme. Jaké jsou to velikosti? Já se zeptám sestřiček, chviličku vydržte, momentíček. Když se to prosím vás, má jak kalhotky, jakou velikost? Elko je to. Dobře. Jo, jestli by to bylo možné, protože opravdu 5 kalhotek za hodinu, kdybychom dali každému, to nejde. Jo, jinak jak říkám, prostě je to lepší ta spolupráce s ní, ale to víte, no, jednou lepší, jednou horší. Ta vaše přítomnost prostě ji uklidňuje tam, takže určitě jako jak vám to vyjde, tak choďte, to jsme rádi. Pokud s tím krmením trošku můžete pomoct, prosím to někdo. Jo, tak děkuju. to budeme moc rádi. Jinak jsem se ještě chtěla zeptat, prosím vás, a nějaký to umístění v tom domově pro seniory? Máme to zařízený, musíme teďka čekat právě až ti v Praze podepíšou ten příspěvek. A pak už je to všechno, už se jenom načeká ten podpis, ale že to může trvat až 2,5 měsíce, jo, takže... Ježišmarja. No, to... Dobře. Jo, jako tak jo. doufám, že čím dřív tím líp, věřte mi. Takže prosím? že doufám, že čím dřív tím líp, no, to proběhne, že všichni na to se těšíme, až bude blíž a líp to... Jasný, to víte, že jo. Dobře, tak jo, takže jsme domluvení a budeme moc rádi, když to takhle bude fungovat, dobře. Jo? Díky. Tak jo, děkuju, nashledanou. Pomoc!